Víte, to je poněkud krátkýho videa z Combino Heroes 2, tohle to původně mělo být 40 minutový video, nejspíš sestříhaný tak na 15 minut těch nejlepších momentů z naší společné hry, kterou jsem hrál já s jedním švédským youtuberem, který má kanál Tech Arena TV, to aspoň doufám, že to říkám dobře. A hrál jsem spolu hru proti sovětům, AIčkům, jen takovou narazis, protože jsme hodně dlouho ani jeden Company of Heroes nehráli. Jenomže se mi nahrál jenom obraz a ne zvuk, ani zvuk hry, ani zvuk mikrofonu. Takže záběry jsou zcela nepoužitý, tak jsem tady dohromady dal aspoň 3 minutovej sestřih nějaký pořádný akce, ale nezoufejte, celou hru můžete zlídnout na jeho kanále, jehož odkaz dám do popisku videa. A doufám, že se vám jeho obsah bude líbit. Je to v angličtině, ale jsou tam nějaký hezký videa, třeba z World Thunderu, Sphere, a co jsem ještě koukal, Commodore 2. Takže se uvidíme u dalšího videa, užijte si zbytek tohle sestřihu a čau.